právě ty závody, které se konají nejenom tady v Milovicích, ale i v těch opravdických českých. Pokud jste u buldozerů našli, teda ztratili sliční hrýle, tak jsou tady u nás zrovna, jsou tady pod tou velkou větou a my vám je určitě rádi dáme. Děkujeme. Když jste teda aspoň taky našel, tak jsme tady našli